Hezký dobrý den. Já bych vás ráda přivítala na webináři Hodnocení ve výuce jako cestu k efektivnímu učení žáků. No to zní velice odborně, ale na základě mé zkušenosti chci říct, že opravdu je-li ve výuce dobré hodnocení, pomáhá v učení zejména žákům, ale i mě jako učiteli, pak třeba při plánování dalších hodin. A to bych s váma ráda sdílela. Na začátek bych vás požádala, jestli byste si mohli nachystat papír a tušku, protože budeme některé věci zkoušet společně dohromady. Byla bych ráda, kdybyste se potom v té části diskuzní zapojili do diskuze a jak už Tomáš říkal, kdybyste i četovali. A nejsem na to sama. Já jsem sice byla zapsaná jako ten, který bude vést webinář. Nicméně jsem si vědomá, že tématem je oborová didaktika, matematika. A protože spolupracuju s Tomášem Chrobákem, který vyučuje matematiku, tak jsem ho požádala o to, aby ten webinář vedl společně se mnou. A za to jsem strašně ráda, hlavně kvůli té matematice. Já jsem tedy Monika Olšáková, učím chemii a přírodopis na základní škole v Janovicích. A už bych předala slovo i Tomášovi. Tak dobrý den, já jsem Tomáš Chrobák, učím na základní škole Baška. Vnímám, že v matematice se právě často využívá jenom známka a podle mého jsou účinnější nástroje a především přínosnější pro žáka a o těch bychom se rádi pobavili. Proto jsme tady na tom webináři k hodnocení. A také ještě jedna věc. Právě pro projekt SIPO jsme s Monikou ještě s paní Jirotkovou vytvářeli metodickou příručku, která brzo půjde ven a budeme moc rádi, když se na ní podíváte. Tak. Pojďme dále. Tak, co je záměrem našeho webináře? Rádi bychom s vámi se zkusili pobavit o tom, jak rozumíme význam a účelu hodnocení ve formativní funkci. Tak, aby to opravdu působilo na aktéry výuky, na žáka i na učitele. Určitě bychom se chtěli seznámit s některými technikami formativního hodnocení. Plánujeme se pobavit o špachtlích, o kritériích a o klincích. Tak, zhodnotíme přínos kvalitního hodnocení pro žáků v rozvoj. Budeme se bavit právě třeba, které dovednosti žák získá dobrým formativním hodnocením. A ukážeme si, jak učení pomáhá učiteli pro jeho další plánování výuky. Tak. Na začátek, než se pustíme do práce, tak já bych ráda ještě uvedla jeden citát od Hanky Košťálové, což je takový můj guru v této oblasti a tématu formativní hodnocení, která říká, že formativní hodnocení je možný způsob myšlení o výuce, která má vést k tomu, že se děti opravdu učí. Já tam čtu v tomto citátu hlavně to, že nejde tolik o hodnocení, jako spíš o ten proces žákova učení, kdy my nějak výuku plánujeme, realizujeme a reflektujeme a posouváme dál a plánujeme do budoucna. Dávám nebo vidím tady příležitost pro různé typy žáků, ty nadané, které mohou své výsledky měnit, ale i pro ty, které třeba nadaní moc nejsou a tady tyhle se dostávají svými cestami a nejsou poměřování, srovnávání, tak jak je to třeba běžně se známkami. Takže tady pak je možné, že se opravdu děti učí tím, že sami si volí své cesty. Já jsem si vybral takového klasika tady v tomhle oboru a to je Dylan William. Moc se mi líbí, že nějakým způsobem upřesňuje nebo přehodnotil trošku ten termín formativního hodnocení jako vnímavé učení, to právě nazývá. Já když jsem nad tím přemýšlel, tak nebo sleduji ve třídě, jak to funguje, tak bych skoro používal jenom formativní působení, protože to hodnocení na mě vždycky působí tak nějak konečně, že to je to hodnocení, ten konec, a také jako věc, kterou vnímám jako skoro zásadní, že to největší to formativní působení mají spolužáci, a ne až tak ten učitel, když dostanou dostatečný prostor.
A teď jde o to, jaké jako proto vytváříme podmínky. Tak, teď bychom vás požádali, zda byste si vzali k ruce papír a tušku, tak jak jsme vám říkali, a poprosíme vás, zda byste dopsali první větu, nedokončenou větu. Když vytvářím lekci pro žáky, myslím na... Zkuste napsat, na co všechno myslíte, a třeba aspoň vypsat nějaké tři příklady. Tak klidně ještě jako přemýšlejte, ale já přečtu druhou větu. Když si chci ověřit, že se lekce uskutečnila dle mých představ, ověřím si to na... Čekáme symbolických 10 vteřin na každou větu. Věříme, že jste si třeba napsali aspoň nějakou poznámku. A k těmto nedokončeným větám se na závěr ještě vrátíme. A pojďme si teda říct, jak vnímáme formativní hodnocení. Máme tady takovou odbornou informaci a pak nám to paní učitelka Petra Antlová z Pardubic ještě popíše svými slovy, svými zkušenostmi na videu. A formativní hodnocení vychází de facto z žákovských prací, z žákovských výkonů, které vzniknou na základě cílu, který my jako učitelé ve výuce máme. A ty žákovské výkony nás de facto informují, kam dítě v tu danou chvíli došlo. Z těchto informací my pak můžeme zase další cíle pro další plánování hodiny plánovat do budoucna a přemýšlet nad dalšími cestami, jak k nimi dojít. K tomu máme různé prostředky, různé strategie a různé možnosti, o kterých se budeme bavit za chvilku. Teď dejme slovo Petře Antlové, ať nám to povídá svými slovy. V době distanční výuky se mi velmi osvědčilo to, že jsou děti zvyklé z běžných matematických hodin na hodnocení opřené o formativní hodnocení. Umí si stanovit svoje silné stránky, naopak slabé stránky, co musí udělat pro to, aby dosáhly toho svého cíle. Snažím se o to, aby ta moje zpětná vazba k dítěti byla podporující, motivující, popřípadě, aby jim ukázala směr, jakým mají ještě postupovat dále. Pojďme si teď o tom formativním hodnocení zkusit říct z takových těch běžných výroků učitelských, zdali je formativní či není formativní to, co tady teďka jsme vám pustili za jednotlivé věty z učitelské praxe. Takže to má první věta. Jo, tak já bych nechal první možná se... Nechceš přečíst? Jo, takhle, aha. Měl bys být systematičtější při plánování svých badatelských prací. Nebo dostávají z referátu za 3. Za C. Oceňují, že máš 3 různá řešení příkladů, 3 postupy. Nebo většina třídy nedopadla v laboratorní práci dobře, upravila jsem hodnocení tak, abys dostal aspoň 3. Potom vypočítal si 5 příkladů, 2 řešení jsou špatně. Zkus je najít a opravit. Uh-huh. Nebo jsi moc šikovný a my bychom vás teď poprosili, abyste nám do chatu napsali, co vám přijde jako výrok, který je alespoň částečně formativní. Zkusili byste napsat nějaké písmenko nebo víc, či víc písmenek odpovědi. A děkujeme za reakce. Uh-huh. Teda, to je parádní. Super, skvěle, děkujeme moc. Tak, díky a teda pojďme si říct, Tome, jak my se k tomu stavíme, jak my to vidíme. Mm-hmm. Co ta první věta? Tak já to třeba tu Ačko vnímám jako jistou jako pomoc tomu žákovi, že jako systematičtější tomu pomůže, ale už mu to moc neřekne, jakým způsobem má být systematičtější. Mm-hmm. Že se jako dozví to něco, jak mě vždycky říkali, píšeš hrozně, ale už vlastně jsem přesně nevěděl, co, jak dále se s tím pohnout. Že to velmi obecný vyjádření. Nebo že děláš chyby. Uh-huh. Dostávají z referátu za 3, to určitě formativní není. Je prokázáno, že tam, kde je známka, tak je to konečné číslo a dítě se odpojuje od tématu, bere
že má téma zpracované, dostalo číslo, známku, hodnotu a tím pádem nerozvíjí další přemýšlení, ani to formativní působení je tam minimální. Mm-hmm. Cčko, oceňuji, že máš 3 různá řešení příkladů, 3 postupy, za mě úplně super. Může tam být klidně ještě doplněno, jestli dokážeš najít nějaký další postup, ale je to... Mm-hmm. Dívám se, že Dčko nikdo nenapsal do chatu, teda zdá se to, co já vidím před sebou. Většina třídy nedopadla v laboratorní práci dobře, upravila jsem hodnocení tak, abys dostal aspoň 3, to jsem slyšela opravdu několikrát, ne teda v laboratorní práci, že se upravilo hodnocení podle takzvané sociální normy. Podle toho, jak dopadla většina třídy, tak se vytvořila stupnice, což si myslím, že pro mnoho žáků může být naopak velmi deformativní. Vypočítal si 5 příkladů, 2 řešení jsou špatně, zkus je najít a opravit. To mi přijde úplně skvělé, než dát, jak jsou takové ty fajfky, křížky, to už pak vlastně to dítě skoro jako nezajímá. Je to, si pamatuju, že jsem psal vždycky oprava a ty křížky jsem právě opravoval. A tohle, když neřekneme jako přímo, co to je, tak to dítě opravdu musí nad tím jako hluboce přemýšlet. Mm-hmm. A poslední F-ko, jsi moc šikovný, tak to je takový ten z těch vyjádření, které nálepkujeme, které říkáme, ty jsi skvělý, super, dobrý výkon, ale vůbec nepopisujeme, v čem je ten výkon zdařilý. A tady toto bývá často nešvar učitelů, že dáváme ty kladné nálepky zejména. Nicméně pak to dítě se snaží právě kvůli těm nálepkám a tomu hodnocení učitele a ne kvůli tomu, že by chtělo dál se třeba dozvídat. Tak a Tome, tady jsme prošli nějaké výroky, ty ze své praxe vedeš doučka a další věci týkající se matematiky nebo aktivit. Znáš nějaké takové šílené vyjádření, které jsme si třeba ukázali, nebo ukázky nějakého hodnocení, s kterým nejsi moc v souladu? Jo, tak já spíš, jako, co vnímám jako deformativní působení nebo hodnocení, a to za mnou dorazil nedávno žák, že by potřeboval pomoc s nějakými úlohami. Dost takových jako příkladů nebo těchto prací, ke mi doráželo i během online výuky, že to děti vyřešte a je to prostě kupa příkladů, kupa úloh, kdy to dítě spíše je trénováno v nějaké pozornosti, v nějaké výdrži a v nějaké, no asi tady v těchto jako činnostech. A je otázka, jestli matematika je jenom o těchto činnostech, nebo hlavně o těchto činnostech. No, třeba jsem si musel dokonce koupit, to je knížička, na kterou jsem narazil, to musím ukázat, jestli to jde vidět. Tohle je kdyby pro prvňáčky, jako kdyby učebnice nebo pro cvičování. Kdyby, jo, jako kupa sloupečků, kdy to dítě vlastně ani neví často, co počítá, využívá se jenom kdyby nějaké struktury. On tam jako nemá jako semantické, kdyby nějaké objekty, vůbec nic. A to se nemůže bavit vůbec nikoho, tady tohle. Takže tam mi to přijde skoro jako spíše deformativní působení. Děkuji. Ještě když jsme u těch knih, ty jsi asi velký čtenář poslední dobou. No, to ani ne, ale zrovna teďka čtu úplně perfektní knížku, kterou bych doporučil všem matikářům. A je to od Johna Holta, Proč děti neprospívají. Já bych se zastala i dalších oborů, klidně tuhle knížku, zejména pro domácí vzdělávání, bych jsme mohli doporučit všem. No, jo, domácí vzdělávání, no, ale jako přijde mi, že on je matikář a jako pro matikáři je to čtivé, takové nejsou to nějaké definice, je to prostě učitel. Moc se mi líbí ten jako citát, když něco procvičuješ, děláš to pro sebe, aby se zlepšil v tom, co chceš, nebo potřebuješ umět. Drillu se podřizuješ jiným lidem. A jako je tam spoustu jako různých myšlenek, taková prostě pěkná, fajn knížička, doporučuji k přečtení, jako zase takovou zajímavou inspiraci. Tak a jestli teda ještě můžu, tak takový jako třeba u těch pozitivních, co mi funguje ve třídě, tak ohledně písemek, tak jsme zavedli ve třídě takzvané předtesty, vždycky vytvořím něco, co bude
velmi podobného té písemce. Ta třída to dostane týden dopředu, na tom může pracovat. My tam ty úlohy máme gradovány, o tom ještě jako aspoň krátce budeme mluvit, že to je úlohy se stoupající obtížností a každý žák se snaží dojít, kde dokáže, a mají na to týden. Po tom týdnu máme vždycky hodinu, kdy si ve skupinách to prodiskutují, každý jako jedno to téma, je tam třeba pět témat, takže pět skupin. Jedna skupina, každá skupina odprezentuje, jakým způsobem to řešila, a potom až se píše na to písemka. Co děcka teda jako takhle říkají, tak jde vidět, někteří se na to vybodnou, ale to už je prostě jejich volba. A někteří říkají, že právě to ve třídě, jakým způsobem na to jako s těmi spolužáky přemýšleli a diskutovali, mělo pro ně nakonec o moc větší význam než ta domácí příprava. Ale někteří jsme mají radši tu domácí přípravu, takže dostali více možností. Hmm. Tak to tak jako doporučuju. Tak jo, můžeme jít dál. Tak a kdybychom se měli bavit o tom, které strategie nám podporují to formativní hodnocení, tak jak to vnímám já za svoji 20-letou učitelskou praxi, nevěnuji se formativnímu hodnocení celou dobu, ale stále nad tím přemýšlím a poslední dobou velmi intenzivně, tak si dovolím tvrdit, že jsou to tady tyto body, které jsme vypsali. První je stanovování cílu hodiny, to je to, kam má žák dojít. Já sama ráda sleduju to, co děti mají během výuky se dozvědět, naučit, jestli došli k tomu, kde jsem potřebovala, aby při výuce naplnili ty své znalosti a dovednosti. Popisná zpětná vazba. Nejenom já, ale i děti. Je důležité, aby zvládali se vyjadřovat tímto způsobem. Stanovení kritérií úspěchu. Zase jsem mnohokrát a hlavně v přírodních vědách viděla, jak kritéria hodnocení nám můžou pomoct k tomu, aby dítě bylo více autonomní a zodpovědné za svoje učení. Takže to jsou třeba strategie, které bych ráda vypíchla já. A to mé? Tak já bych se zmínil k těm technikám. My bychom se rádi pobavili o takových jako úplně základních, ale které si myslím, že může úplně používat každý. A to jsou semafor a špachtle. Určitě jako bych velmi doporučil gradované úlohy, o těch jsme natáčeli i celý jako webinář vlastně, a o kritériích, ten je potom dole v odkazech. A jako vlastně ty nejcennější, ale to je tak jako velké téma, že to prostě dneska nedáme, je určitě diskuze a práce s chybou. A potom jako sebehodnocení vůbec, ať to dítě ví, kam vlastně došlo. Mm-hmm. Tak a já bych s dovolením začala to mé popisnou zpětnou vazbu. Mm-hmm. Tak za chvíli si vyzkoušíme a uděláme na jednom matematickém příkladu, který si Tomáš pro vás připravil. Já jenom bych krátce řekla, že opravdu je to velmi účelný způsob, jak využít to, aby jsme zjistili, jak si žák stojí, jak nabíde jistoty, že postupuje dobře a jak by se mohl zlepšit. Měl by mít nějaká pravidla, která by máte vypsány dole zásady, a to je, že by se opravdu měla týkat popisovaného jevu toho, co je cílem žákova učení, že se začíná pozitivně, tedy tím, co se povedlo, co vidíme, případně slyšíme, učíme-li se venku. Pátráme po porozumění, třeba otázkou, nemusíme hnedka vypisovat ty věci, které se nezdařily, a dáváme prostor k odhalení chyb k tomu, aby dítě samo přišlo na to, jak dál pokračovat. Za chvíli uvidíte. Rozhodně neinterpretujeme, nehodnotíme, nenálepkujeme. Tak. A pojďme na tu matiku, zkusíme. A zase vemte tušku a papír. Tak, zde vás čeká jedna úloha, kterou mi donesl žák. A tak, zadání bylo vlastně, zadání bylo takové jako složitější, ale došli jsme k tomu, že měl zjistit obsah toho trojúhelníku vpravo. Jo, toho vybarveného. A já bych vám teď chvilku nechal, ať se na to podíváte. Mě by teď zajímalo, nebo spíše se můžete zamyslet nad tím, když za váma přijde dítě s takovým jako problémem, jo, který už jako byla úloha, kterou nevyřešil, tak jsem mu dal tenhle trojúhelníček a nastalo tady toto, tak jakou byste mu vlastně dali zpětnou vazbu? Co byste ocenili na tady tomhle? A
Případně, co byste mu doporučili ke zlepšení? Jak ho jako posunout? Protože, jo, ještě jednou, jde o obsah toho vybarveného trojúhelníčku. Vpravo. Toho vpravo. Mm-hmm. Mm-hmm. Tak jo. Tak, já jsem mu napsal takovou jako zpětnou vazbu. Ahoj Vojto, na tvé práci oceňuji, že neděláš početní chyby. To jsem tam vlastně jako žádnou nenašel. Vypadá, že početně je na tom jako dobře. Jde vidět, že znáš dobře vzorce pro Pythagorovu větu a obsah trojúhelníku. Ty tam taky použil. No ale jako problém je v tom, že vůbec neví, kde je má používat. Prostě jenom je tam dává. A teď bych, jestli byste se zamysleli nad tím, jakou mu dát jako podporu. Jak vlastně tomu dítěti pomoci prostě z toho problému ven. Tak zase překlikneme zpátky, abychom se zorientovali. Tady máte to zadání, jak byste pomohli. Je to často jako to nejtěžší. Tak jo, pojďme na to. Takže máš nabídku nějakých možností? Mám nabídku jako dvě rady, když jsme to jako diskutovali. Tak já jsem to rozdělil zase na jako formativní a deformativní rady. Tak ať si, a výborně, děkuji dokonce. Dokonce do chatu jste napsali, to je úplně perfektní. A dokonce jste napsali, aha, tak to je skvělé. To jsme se i zhodli, paní Harestovou. Narýsuj trojúhelník do čtvercové sítě, určí jeho obsah a potom porovnej se svým výpočtem. Tohle vnímám jako formativní radu. Tohle mu pomůže. Jako deformativní radu. Podívej se pořádně na náčrt trojúhelníku a vzorec. Promysli, kde může být chyba. Tady jde o to, že kdyby jsme mu dali tuto radu, tak si vůbec neuvědomujeme, že on ten vzorec nemá jako spojený s tím trojúhelníkem. On prostě má jenom vzorec, ale vůbec nevidí to propojení. On dokonce ten vzorec i jako vidí, ví, jak ho napsat. A ta početní chyba tam je úplně vedlejší. On jenom neví, jak ho vůbec použít. Proto tam motá i tu Pythagorovku. Super, ano, ať si to zkusí narysovat. Super, super. Děkuju moc za vaše komentáře a pojďme dále. Takže tady jsem to tak jako nějak napsal, jak bych to doplnil a to vlastně jako proběhlo. Tak, takže to byl jeden z nástrojů, který jsme si popsali, popisná zpětná vazba. Já musím říct, že využívám v přírodopise, v interaktivních referátech s dětmi při jakékoliv reakci na žákovské práce a snažíme se na tom opravdu pracovat soustavně. Na čem ještě pracujeme hodně ve třídě, třeba v hodině vedené žáky, kterou děláme tak, jak to máš, jsou kritéria hodnocení. Co to jsou kritéria hodnocení? Určitě jsme o nich mnoho slyšeli. Je to jakýsi nástroj, který popisuje výkon v té nejlepší kvalitě, kterou my můžeme buď z žáky nebo sami, hlavně ze začátku, stanovit v několika složkách a několika úrovních zvládání. To zní jako fráze, pojďme se podívat na nějaký konkrétní příklad, který máme od jedné paní učitelky na hrášek. A to byla úloha spojená s grafy, kde tady ta kritéria, neboli hlediska, ty hodnoty, to jsou ty osy, dílky na osách, body, spojnice. Nicméně je důležité vědět, jak ta kritéria naplníme. To jsou vodítka, ukazatele, které jsou zatím popsané v různých úrovních a třeba nejlepší popis té kvality je spojením právě toho vodítka a toho kritéria, čili u osy jsou kolmé a označené popisky. To je strašně důležité. Takže nejenom to kritérium samotné, ale propojení i s tím ukazatelem. No a my tady máme ten usměvavý smajlík, od toho se už teď poměrně opouští, neutrální a ten šklebící, takže je nějaké nejvyšší kritérium, střední a kritérium, které je takové jakoby slabé. My si můžeme třeba ukázat teďka na nějakém praktickém příkladě od tebe, Tome, z matematiky, jak probíhá, když kritéria stanovuješ ty s dětmi. Takhle aspoň obecný popis, jak vypadají kritéria hodnocení. Jo. A myslím, že to byla zrovna úloha, kdy děti vypěstovali hrášek a zaznamenávali jeho vstoupající výšku, tak proto vlastně grafy. Já bych taky popsal jako jednu úlohu, která se zrovna týkala z grafy. A bylo to, myslím, že
takové jako fakt zajímavé. Ale něčeho jiného nepěstovali jste hrášek. Ne, hrášek ne, hrášek ne. Ale šlo to, že jsme dělali jako průzkum po škole. Třída si stanovila nějakou otázku, která je prostě zajímala. Nakonec jsme došli k tomu, že to bylo, kdyby co děláš o volném čase. Tak a po, kdyby když si dali tuhle otázku, tak se o přestávce rozběhli po třídách. Každá skupinka, dali jsme se do skupinek, každá skupinka šla za spolužáky jako s tou otázkou, jako vůbec jim nevadilo, že to je o přestávce, tak to tak jako zjišťovali. Potom se udělal nějaký jako ten sběr dat, napsali to všichni do excelovské tabulky a získali jsme vlastně u nás v Bašce máme 200 žáků, takže jsme získali jako soubor 200 jako odpovědí a z toho dělali právě jako sloupcové, někteří zkusili jako kruhový graf, jo, je to právě v té metodické příručce, s tímhle pracovali. A aby ty grafy, bylo to naše kdyby takové první seznámení s grafy, takže jsem jim nějaké grafy rozdal, jak to vypadá, ať mají jako nějakou představu, protože někteří skoro vůbec neměli. A potom si jak kdyby vydefinovali, sami si určili, co je pro ně jako důležité v tom, ať ten graf má, co má mít. A došli jsme... Možná nejlepší bude ta ukázka. Chtěli jste si na to různé názory, jste taky na ně je zpracovali a přicházeli jste na různé obtíže, které s tím souvisely. Jestli my ty grafy budeme hodnotit, tak co by nám mohlo k tomu pomoci, jak třeba řekneme, že třeba tenhle graf je lepší než tenhle graf. No podle toho, jestli mají vypočítané do 3%. Dobře, takže můžeme to dát takhle. Takže první, jaké by bylo nějaké kritérium teda hodnocení grafu u druhé? Správné výpočty, jo? Takže budeme řešit nějakou matematickou správnost. No. Jo? Matematická správnost. Já to budu klidně značit, uvidíme, kolik je kritérií smyslu, kolik tady budeme mít. OK. Kdo má nápad, co by jako další věc u toho grafu byla důležitá, že tam je, aby se dotkla? Nějaká srozumitelnost, jakože aby se tomu dala rozumět. Co si představujete pod tou srozumitelností vy? Že to neznám. Když se pouknete na ty grafy, třeba i kolem sebe, některé grafy vám přijdou možná srozumitelnější než jiné. V čem je skrytá ta srozumitelnost? Dokázal by to někdo říci? Ono to je, jako, to je tak často těžké, že? Prostě mrknu a vidím. Ale v čem je u toho grafu ta srozumitelnost může být skrytá? Tady? Na vás? Jo. Má někdo nápad tu srozumitelnosti? Jak tu srozumitelnost? Jak to ta paní myslí? Tak třeba se na to ukáže ještě nějakého kritéria. Paní, můžeš taky přemýšlet, co po tom srozumitelnosti pro tebe je? Verčo, co máš ty? No, mě to bylo jako, že je to srozumitelnost, takže přehlednost a úprava. Aha. Tak jak to nám to souhlasíte přehlednost a nějaká úprava? Vidíte třeba, když se koupíte kolem sebe, že některé grafy mají trošku horší úpravu než jiné? Nemusíme jako přímo ukazovat, na které. Ale máte tady třeba nějaké grafy, které mají horší úpravu? Jo. A teď ono to často je vybitování. Já bych chtěla strašně moc ocenit na tom videu jednu věc. Tam bylo krásně vidět, že jste dělali ty grafy s dětmi až zpětně, po té, co je nakreslili. Takže oni se vlastně učili z vlastního učení. Oni de facto byli vlastníky toho svého učení. Pracovali tak, že dostali výbornou příležitost uvědomit si, co zvládli, ale díky tomu stanovení kritérií a srozumitelnosti a tomu, aby všichni dosáhli toho optimálního výsledku a výkonu, jak dospět k nějakému lepšímu výsledku. Proto tady mám pocit, že krásně bylo vidět jejich vlastní učení. Mm-hmm. Tohle vlastně tam vyvodili ty děti. My jsme jako z začátku se bavili o tom, co by měl graf mít a to vlastně tam skoro nepadlo z tohohle nic. A až poté vlastně tyhle jako, nevím, čtyři vnímali jako vlastně zásadní u dobrých grafů. Na videu jsme teda ukázali pouze dvě. Ty kritéria, ty další dvě pro délku jsme už neukazovali, ale chtěli jsme ukázat živé žáky.
Tak a pojďme teda shrnout přínos práce s kritérií. Informace pro žáka, které složky výkonu mají hodnotu. To jsou ta kritéria, ta hlediska. Třeba u toho hrášku to byly ty osy a dílky na osách. Ta hodnota je dána z požadavku vlastní práce a z cílů odvozených ze vzdělávacích potřeb žáků. Tady jsem to vnímal, že třeba u těch hrášků, že osy jsou kolmé a mají stejně dlouhé dílky. A u grafu tam třeba pojmenovali tu barevnost, že to vidí jako důležité. Popisuje očekávaný výkon v několika složkách, takže žák dostává informaci o tom, co zvládá. U toho hrášku to byla ta úroveň 1, 2 nebo 3, tedy ty smajlíky, usměvavý, neutrální a ten šklebící. A ta poslední, tu skoro vnímám jako nejdůležitější, žák se dozvídá, jak daleko je jeho výkon od očekávané kvality. Především v tom, jestli to definuje ta třída a ne nějaká ta autorita, tak jako jsem viděl, že ty děti do toho byly výrazně zapojené, když já jsem řekl, graf má mít toto. Ale když jsme k tomu došli společně, tak se všichni na tom snažili výrazně více. Tak, myslíme, že ke kritériům jsme řekli mnoho, jinak by vystačily informace na další webinář, ale slíbili jsme i techniky. Tak, tady máme techniku první a to jsou barevné klímky. Jo. Barevné klímky, to kdyby dá se používat buď semafor, nebo barevné klímky, já mám ve třídě to má barevné klímky, které mají jako nevýhodu, že děcka si s nimi někdy prostě hrajou, ale to já taky držím tady propisku prostě na nějaké uklidění, ale jako výhoda je zase, že to jde dobře vidět. Když mají zelený klímek, znamená, kdyby všechno vím, nepotřebují pomoc, když nějakým způsobem neví, tak tam dají nahoru červený klímek, což je nejprve informace pro spolužáka a to funguje jako pěkně, že buď jako v lavici nebo někdy tam jako k němu dojde a poradí se navzájem, když zrovna ví, a nebo případně pro mě, že tam nemusí sedět prostě s rukou nahoře, já nevím, minutu, když zrovna něco s někým řeším, ale třeba jde dělat něco dalšího. Jako skvěle mi to funguje zrovna u písemek, kdy to není o tom, jako pane učili, já nevím, tomu nerozumím, nebo mám nějaký problém a vyruší celou třídu z přemýšlení. Takhle tam dá jenom ten kelímek a já si to jako sonduju, je to vlastně v tichosti. Že tímhle způsobem si zrušil hlášení, že? Asi ve třídě víceméně není-li to spotřebují jít na záchod. Já taky. A to u těch špachtlí. Dají se nahradit dřívky od nanukova nebo lístečky papírovými. No a na nich jsou jména žáku napsaná. A tady třeba je ukázka použití špachtlí pro vytváření skupin, což je jedna z možností, nebo z hlediska podávání zpětné vazby, nebo děti vytvoří nějakou práci, kterou chtějí prezentovat, jich mnoho dá se losovat. Stejně tak odpovídat na otázky při volbě těch špachtlí. Jenom bacha, někdy se to zneužívá a pak to někteří používají jako nástroj ke zkoušení a to bych chtěla upozornit, že v žádném případě k tomu špachtle neslouží. Mi třeba ty špachtle hodně pomohly, že fakt je to rovnocené, že vyvolávám rovnoceně. Že jako ani jsem nevěděl, ale někdy jako vyvolávám někdy časy a tak si myslím, že to máme každý jako někoho. A takhle ta špachtle opravdu je prostě zcela férová a i žáci to vnímají jako férovou záležitost. Navíc jsou víc participování na té hodině. No, jednu ze strategií ještě dalších, kterou jsme měli uvedených, je sebehodnocení, které si myslím by mělo být organickou součástí každé hodiny vzhledem k tomu, že máme cíle a chceme si je vyhodnocovat, jak se nám podařily. Sebehodnocení můžeme využít z hlediska kognitivní stránky, co se žáci dozvěděli, ale i z hlediska toho, když chceme sledovat ten jeho proces, jejich proces učení. K tomu mohou napomáhat různé otázky. Třeba tady máme tři příklady, které vám dovolím nabídnout, ale můžete využívat i třeba další. Kam se ti povedlo dojít, co ti pomohlo při řešení a co by ti pomohlo dojít dále? To jsou takové nejčastější, které já využívám. Jak to máš ty, to v matice? Je vůbec možné nějak sebehodnocení využívat? Jako kam se ti povedlo dojít, to mi přijde, že má smysl, jenom když ty úlohy jsou právě gradovány a jsou jako od nejlehčí po nějakou jako nejtěžší. To pak má význam. Kdyby já jsem obecně zastáncem jako té gradace, jako velkým, a je tam fakt ta nejlehčí a nejtěžší úloha. Když
když jsem byl dneska třeba jenom cvičit, tak tam trenér taky jako řekl někomu, ty pojedeš jako tu nejlehčí obtížnost a ty tu nejtěžší. A když jsem vlastně nad tím přemýšlel, že to je i v nějakém, kdyby v tréninku, tak je škoda, když to nemáme prostě ve škole. A o tom jsme právě taky natáčeli jeden webinář, taky se určitě podívejte, jestli budete chtít. A, ten webinář je na NPI. Na NPI, to tam potom bude ve zdrojích. A třeba, co ti pomohlo při řešení, tak to jako vlastně, když jsem si myslel, že čím budu lépe vysvětlovat, tím to jako tím žákům lépe pomůže. A došel jsem k tomu, že ne, že opravdu nejvíce pomáhají ti spolužáci. Že když toto dětskou řeči vysvětlí, to já prostě nikdy nemůžu takhle dokázat, i když se prostě můžu rozkrájet. Že to říkají svými slovy. Přesně, asi, přesně. A dokážou i nějak odhadnout, kde to dítě má jako ten větší problém, nějak intuitivně. Tak to třeba často slýchám ve třídě. Že? A co by ti pomohlo jít dále, to je právě často souvisí s tím, co ti pomohlo. Tak se dítě učí, jakým způsobem se vlastně učí. Hledá nástroje tak. Vlastní. A teď bude chvilka napětí. A teď přijde chvilka napětí. A to se protože dělá. Máme video z hodiny, která se u tebe natáčela. Jo. A děkuji, nějakým způsobem zhodnotíme, na čem jsme pracovali. Tak jo, tady, začněte první vy. Co byste jako mohli třeba, máte něco, co byste udělali jinak, kdybyste mohli? Co byste jako doporučení? Co byste změnili? Bylo něco, co vám jako třeba jste si řekli, kurňa, tohle jsem mohl trošku jinak vymyslet nebo jinak připravit? Já jsem možná jenom trochu to, jakože my jsme to dělali narychlo, takže některé věci jako jsme našli moc. Aha, i kdyby grafika, jo. Aha. Já jsem myslím spokojený, až na to grafiku. Výborně, super. A co jsem... Možná tam bylo lehké. Lehké. Ale, aha, tak podle toho, když slyšíte, že někdo říká, že to je lehké a někdo říká, že to není lehké, tak to je ideální informace, že to nebylo lehké, že to bylo tak akorát. Jo, že to, aha, perfektní. Co se vám povedlo, si myslíte? To mi je Terka dobrá. Dvojka. Dvojka? Mm-hmm. Že tady tohle? Aha. Já si myslím, že jsem to asi vysvětlila tak, že to jako chápu. Aha, vysvětlila jsi, že to chápu, super. Tu dvojku podle té náročnosti, protože někteří udělali jenom ABC. Aha. Jako někteří se už vrhli ne na Dčko, ale... Nedostali si Dčku. A jo, ty máš něco? Co bys tam třeba vypíchl na tom sebehodnocení žáku, Tomáši? Třeba když jsme tady s tímhle začínali, tak oni jenom řekli, jako bylo to dobré, nebo no, to nebylo. Jako nedokázali to pojmenovat. Potom tam do toho ale vešli už ty, že ta třída si zase pojmenovala ty kritéria, že chtějí, jak ty úlohy jsou od nejlehčích po nejtěžší, ať je to graficky dobře znázorněno, ať ten člověk, když uvádí tu úlohu, tak umí mluvit. A potom dokonce kluky, kteří jsou výborní v matematice, jako, byli na ně kritičtí, protože neuměli jak kdyby pomoci jako empaticky. Takže tady tohle se tam jako krásně vyvíjelo. Já jsem tam slyšela třeba i o náročnosti, že si sami vyžadovali už vyšší náročnost. Potom ještě jsme měli jedno video, a to už teda nestihnem, kdy právě třída se vyjadřuje k tomu, jak ta hodina byla. Tak to zase jako příště. Tak, protože už není čas vrátit se moc k větám, chcete-li si doplnit to, co jste psali na začátku, tak můžete, ale na co my myslíme, když vytváříme lekci pro žáky. Já třeba opravdu myslím na to, aby byl splněn nějaký můj cíl, moje představa toho, co děti mají zvládnout, a často myslím na různé typy žáků, aby opravdu dostali příležitost jak žáci na daní, tak i ti, kteří potřebují nějakou dopomoc. Hledám i nástroje pro to, jak to tak udělat. A když si chceš ověřit, že se lekce uskutečná dle tvých představ? Máš na to nějaký trik? Samozřejmě mám právě plán, který se snažím dodržovat právě formou těch různých technik formativního hodnocení, ať už sebehodnocením, popisnou zpětnou vazbou a tak dále. Kritéria jsou velká pomůcka a tyhle věci jsou velmi účinné právě pro to ověření, jak to žáci zvládli. A nejsem já jediná, která to ověřuje. Cené, jak když žáci právě mohou na sebe působit a hodnotit se mezi sebou. Tak a blížíme se ke konci, kdy jsme chtěli tady dát vlastně pro vás otázku, jaké vidíte přínosy formativního hodnocení, ale protože už asi nestihneme,
tak bychom si asi jenom krátce řekli, napadá tě, Tomáši, nějaký jako, jeden, třeba dva? Já můžu říct ty nástrahy, co mě tak jako, co jsem vnímal. Třeba když na to třída nebyla zvyklá, tak fakt se jako divili, jako, proč se neptám na to učivo, proč se ptám na to, s kým se ti nejlépe spolupracovalo. Jak se jako, jak jsi k tomu poznatku došel? A byly to pro mě strašně divné otázky, na které začátku neuměli odpovídat. A člověk musel jako vydržet tady v tomhle, že někdy to těm dětem bylo jako až skoro nepříjemné. A já bych třeba vypíchla z mnoha přínosů jednu, a to je hlavně to, že žák je zodpovědný za své učení, že sám se učí vlastně stanovovat si další mety, další možnosti jeho rozvoje a třeba právě kritéria, hodnocení a další věci napomáhají. A to nemluvím o sobě a své výuce, kterou pak můžu podle toho, co se dozvídám, díky formativního hodnocení plánovat. Bych ještě zmínil třeba jednu nástrahu, no, nebo dokonce dvě, tam jich je skoro více než to. Jedna je časová náročnost, prostě jestli takhle chceme učit, tak jistým způsobem prostě nám to zabere více času, ale zase říkám, že ty zlomky nemusíme dělat do složených zlomků a do takových extrémností. To už necháme třeba jen pro ty špílmachry a dáme tenhle prostor. A ještě jednu věc, a to je jako obrovské téma, a to je jako bezpečné prostředí ve třídě. Jednak pro žáky, ale také pro učitele, což jako vnímám prostě zásadní. To je důležité, děkuji, že jsi to zmínil. Tak, zdroje, z kterých jsme čerpali, je jich strašně moc, ale tyhle považujeme za pro nás nejdůležitější. Hana Košťálová, Šárka Míková, Jiřina Stank, školní hodnocení žáků a studentů, tam je bezvadně popsaná zpětná vazba a popisná zpětná vazba a kritéria hodnocení. A potom zavádění formativního hodnocení. Od Dylana, což je tvůj oblíbenec, no, jo, který to doporučíš. Já jsem takový líný čtenář, tak já doporučuji to pana Holta. Tak, tady jsou další zdroje a teď bychom vás vybídli k otázkám. Máte-li nějaké, klidně si zapněte mikrofony nebo do chatu napište cokoliv, co vás napadá, co byste rádi nám sdělili. Tak. Nebavili jsme se o vyhlášce, nebavili jsme se o klasifikaci, na to si pustíte případně webináře, které jsou na NPI, tam jsme to provazovali s vyhláškou ve všech čtyřech dílech. Tak myslím, že jestli nejsou žádné dotazy, tak se budeme někdy těšit ideálně raději na osobní setkání. Tak přejeme vám hezké odpoledne, děkujeme za čas strávený. Váš čas strávený s námi. Naschledanou. Naschledanou.